Takže ahoj všichni, zdravím vás u nového videa a dnešní video bude, jak už jste si z názvu mohli přečíst, plním úkoly od fanoušku, jestliže to tak dá teda říct, nevím. Já. Nechci pak zase mít hejty, jak nemám fanoušky, že jsem se přišla jenom přiživit, že jsou všichni od Péti, od Vládi a tak, takže jako nevím, jestli tomu chci říkat úplně fanoušci. No a nebudu to nějak dál okecávat a jdeme na to. Já nevím, jak mám jako skákat. Karle! Další úkol od vás byl, ať si o hlavu rozbiju vajíčko. Tak jako, jdeme na to. Já mám tvrdou hlavu, jako. To bolí. Skočilo. A few moments later. Budeš mít vyživený vlasy. Čísla, vůbec nevím, kdo to je, ale... Přece mám volat? Přece byl CZ. Voláte mimo vlastní značku. Haló? Haló, slyším. No, já teďka momentálně točím video a nějaká osoba mi napsala, že vám mám zavolat, tak jako nevím celkem s kým mluvím. No, to já taky nevím vůbec. Tak... To je to nějaký omyl spíš? No, tak asi jo, tak já se teda mluvám. Naschledanou. Naschled. Bacha, ti pak napíšeš havý zprávy, večer. Vole, no. Dobrý den. Já točím sociální experiment. Můžu se vás na něco zeptat? No, tak já jedu. Omlouvám se, ale prostě tady ti lidi jsou úplně nepřístupní. Nevím, jak to píše asi. A teď mi nejde umít zrcadlo. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ti pomůžu, počkej. Další úkol
koukal teda, že mám sníst družičku z kořice a říct nějakou větu, jo. Stačí, ne? Ty vole. Tak to ukáž, že to máš prostě. No. Ahoj, já jsem Terka a přišla jsem se přičím. Ty vole. Chodila jsi s pedofilem. Ty pedofil, čůrku. Pojď se být s holkou, ne? Ne, nejdu. Pičo. Á, moje ucho. Pičo. No. Tak. Jdeme opravit zuby. Ondřej, proč tě holky nechtějí se 13 ve 20, že se za sebe nestydíš? Ondřej, setři. Jde na Prahy! Mamku, podpásíš 2 kila. Proč nevidím. Co? Takže jo, momentálně jste dokoukali video, já se ještě teda omlouvám, že to natáčím teďka, jelikož jsem předtím zapomněla dotočit začátek a konec. Ale i přesto doufám, že se vám video líbilo, jinak ještě bych teda chtěla poděkovat tady Natálce, která mi ze vším tím natáčením strašně moc pomáhala a nebídní, tak tohle video ani nevidíte. Takže její Instagram najdete dolů v popisku. Chceš tam i YouTube? Ne. Daj ti odběry. To můžeš taky rozjet. Budete tam mít i její YouTube kanál a chtěla bych vás poprosit, jestli byste jí tam dali odběr, jakož má jenom něco přes 100 odběratelů a taky by to chtěla trošičku rozjet, tak i když tak dejte odběr, můžete se podívat na nějaký videa, nejsou jakože úplně tip-top, jo, ale podívat se můžete. A budu ráda, když tohle... video ohodnotíte lajkem, popřípadě komentářem či odběrem a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj! Ahoj.